Falling. Padám. Klesám už... už ani nevím, jak dlouho. Pár milionů let? Vlastně na tom ani nezáleží. Čas je vynekonečnou zbytečný. Ve skutečnosti není moc co vyprávět. Jen jsem seděl doma, ucítil bolest v hrudníku a padal. Nejdříve jsem křičel a čekal, než se mi lebka rozprskne o zem. To se ale nestalo. Po pár dnech jsem si uvědomil, že asi nedopadnu v nejbližší době. Neudělal jsem nic špatného, neudělal jsem ani nic dobrého. A přesto padám. Nevidím nic, než tu nekonečnou prázdnou temnotu čehokoliv, do které padám. Neslyším nic, než vzduch, který bzučí kolem mých uší. Necítím nic, než rozpadání mého těla. Cítím svou kůži, zničenou a popraskanou. Některé části země prostě odpadly do toho ničeho. Zvykl jsem si na bolest. Předpokládám, že je to mnohem zajímavější než jáma ničeho. Křičení? Vzdal jsem to po 1 nebo 2 staletích. Nemá to smysl. Třeba jednoho dne zemřu. Cokoliv mě čeká je lepší než tohle. Jediná věc, která mě děsí, je ta, že už jsem mrtvý.